Tak je mokrej. Dáš na telefon. Vybroval ti ve vodě. Tebe, pojď. Jdeme ruku. Jdeme tam. Ty, Tady má chybu. To není nic rošklivýho, když tam skočí. Bero, ty už nemáš kudrliny jako v metce. Ty už nemáš vůbec kudrliny. Co to zabít? Tak pojď se na metce. Vidí ho? Chodí. Jo, to je komuniku. Dál. Dál. Ne. Všechno. Chodí, nebuď hovado. Taky ženský. Ano, nechci. Tak žádný. Pojď za mým. Ty s tou kamerou. Jemí. Bravo. Furt babi, jo. Jo. Lidi má nebudeme si tím věci. Kamarádi! Já jsem kurva! Já jsem kurva! Beno, přines kytaru, zahrám si na kytaru. Já budu zpívat! Ne, já budu teda hrát na kytaru. Já vím, dánu, to je Genghis prápil bare, hráli na kytare, všechny děvočky já plnou pil. Žena, babka, ale je to příjemný, je to soudrak vlastně Žili, byli, babka. Je byl soudr, babka, šlapka. Na Urale. Žili, byli, děti, babka, dědek, orál. Ahu! To jsem zvědavá navrátila, jak to mohli dát ty děti. To je jenom tu někde ne. Neboj se, A prde, tak no tam jdeme. Tak pojďme, počkej, tady víš, to mohlo zaklení ty moje. No tak pojď. Jatku vem si kosmodit. Chceš pohlídat, jo? Tady tě pohlídám. Tak, ruku, skočíš tam. Taky tam je elementofon. musíš to za tu ruku držet a vytáhnout ho zase. Tak to Jatka vytáhněte, jo. Tak jdeme, kucí. Jdeme Alberta a jdeme. 3, 2, 1. Dobrý. Čupičku, já vidím, čupičku. Jsi jako na show, jo? Čeká na to. Čeká. Pan ředitel, jo! Ty jsou ty šlekna